Františkem Niklasem opět vařit. Tentokrát bude asistovat v Plzni. Spolu s mladou studentkou nám připraví topinky. Co dodat? Na další levný a chutný recept si prostě počkejte. Víte, že jsou dva Češi prezidenty dvou evropských států? Kromě Miloše Zemana je tím druhým 31letý politolog Vít Jedlička. Ano, stát, v jehož čele stojí, se jmenuje Liberland. A že jste o něm ještě neslyšeli, není divu. Liberland existuje teprve od pondělního večera. Už teď ale registruje tisíce žádostí o občanství od lidí z celého světa. My na základě práva na sebeurčení, práva objevu a práva sebevlády konáme následující. Vyhlašujeme existenci Liberlandu. Prezident, první dáma a dva členové prozatímní vlády zabrali 7 kilometrů čtverečních u břehu Dunaje, takzvané země nikoho. Podle mezinárodního práva si může takové území zabrat ten, kdo má o něj zájem a přijde jako první. Je to jednoduché, prostě dáte na vědomí okolním státům, dáte na vědomí OSN a postupně čekáte, jaká země bude první, která vás uzná. A plány jsou velkolepé. Parta kolem prezidenta Jedličky chce v Liberlandu vybudovat infrastrukturu, telekomunikační sítě, postavit tu domy, ulice a město. Plánujeme rozvoj daného území a máme reální subjekty, kteří chtějí na tom místě podnikat. Už byly žádosti o vybudování datacentra, solární elektrárnu. Jenže doposud vede přes Liberland jen jedna jediná cesta. Žije tu jen několik lesníků a stojí tu jeden jediný opuštěný dům. To bude nejspíš naše jediná památka. Jakmile se to ale po světě rozkřiklo, a věřte, že díky internetu to byl opravdu fofr, už se hlásí tisíce zájemců o občanství. Jsme obdrželi 18 700 registrací ze 184 zemí světa. Plánujeme dobrovolné příspěvky, prostě ten stát si myslíme, že by v podstatě mohl fungovat jenom z toho, co mu lidé opravdu chtějí dát. Aby byl Liberland mezinárodně uznaný, je potřeba alespoň jednoho souhlasného stanoviska dalšího suverénního státu. Sousedy Liberlandu jsou Chorvatsko a Srbsko a ty z nové země asi příliš nadšené nebudou. Jak na vznik nového státu reagují a jestli vůbec a jaké další plány Vít Jedlička hodlá uskutečnit, uvidíte zítra večer ve Střepinách. Filip Pultár, Televize Nova. 14letému chlapci museli dnes pomáhat záchranáři poté, co se zamotal do houpačky tak nešťastně,